Pojď,
Hod! Štěpí, vyhraj to pro sebe! Druhá bude Lenga! Jde zaber! A dej go! Výborně! Výborně, Dané! Výborně! Krásný balón! Musí lepší ty auty. Musí z toho něco bej a ne. Pro sebe. Dobře, Hanzi. Dobře. Dobře, Denis, ale. Výborně. Denis, co? Něco furt udělat, je to balon pro něj, jenom to skočí 10 metrů.
Thank you.
linke Hand. Hansi, Sara, Sara. Od, desna, desna. Hele, parane. Výborně, pojď do vás, parane. Pojď si na svoje, pojď si srovnat. To je škoda, připrav si ten sen, tohle je. Sál si, Máro, vyvez. To je šance. Děli s váma.
Pojď vejš, a ty vylez. Víme.
Yeah.
Dejte to! Tome! V klidu, Tomáši, v klidu! Čekej! Pojďte! Co v něj, Maty, pomůže s hlavou, zajistí se! Těpo, pojď dozadu! A ty pojď, pojď, Tětino, pojď! Pomož mu někdo! Dobře. Pojď, Hanzi, zahan se někdo! Těpo, záda! Čanovo! Dobře, můžeš chytit! Pojď! Nechyť to! Ty to nechtěl hrát domů, ty to vidíš, ne? Ty vole, netrefil balón! Jelecové! Maru, tohle sedma! Tak pojď sem! Pojď tam, pojď tam! Akej! Dobře, nejde! Marti, pozičně! Je tvý, stačí! Posud to! Pojď, posuň! Tak, pojď, Máro, na sebou kus! Vencelás! Pojďeme ale, chceme hrát, nabídka, prostředka. Hej, na tom sedu je jeden volnej! Leny! Necháváte se uníst, tady byla sedm volná, kurni! Tak se domluvte! První balón, skákej, Dani! Dobře, Dani, výborně! Na záda, Jardo, pojď, dahej, Dan Leka, to už. Pojď si proto, vyhraj hlavu. Pojď tam, pojď mu pomoct, aktivita, pojď další. Pojď, Maty. Do pohybu. Hejbej se.
Let's go!
Sám. Pane, dovol si,
Odany! Zjeblý bod! Ten! Trebranu! Durasiči! Si sám, sám! Počil, alo, alo! Luky mu blíž. Pojďte zpátky, pojďte to, pojďte to do matka, nesmíme náběh, náběh, Fouda, náběh. Tak pojď, Štěpí, pojďte, hrubte ruky. Pojď, balón. Dobře, pojď, pojď, pojď to, letí to hodinu. Dobře, Deny, Štěpí, pojď. Štěpový bod, ale. Ty máš ho stíle. Pojďte za nima, pojď ven. Dobře, Dany, dovol se ještě, pojď! Bez faulu, dobře, Dany. Pojďte, jedem znovu. Vojta, Vojta. Pojď tu, pojď si, nemůže jít sám, kurně! Dobře, větší důra, pojď s ním znovu, suky! Pojď s ním znovu! Bez faulu, výborně! Pojď do toho! Uraž to!
To jsou fauly, ne? Hej, Hampi, do středu. Máš šanci, jdeme 14. Hej, Hampi, stůj, Hampi, já ti je zajištíš. Máro dlouhý, Dane, otočte se, Dane, už se hraje, vyhraj tu hlavu, Dane. Dane, vyhraj mi hlavu, říkám. Pojďte, vrát to zpátky, skáče mu to, pojď. Do prdele práce. Eky, pozičně, pojďte jenom tady. Načo, doplň to na 14, pojď. Prdele práce. Thank you.